Ahoj, tady je kamarádka Janmilka, učitelka tělocviku a jsem právě ve škole a tohle je taková pozvánka pro nové prvňáčky budoucí, pokud k nám přijdou na zápis. Ten zápis bude 4. dubna od 14:00 až do 17:30, takže přijďte, nezapomeňte si rodiče občanku, rodný list, těšíme se na vás, vy malý miminka. Nebudete už miminka, vy budete velký, možná prvňáci a pokud se vám ten zápis povede, já vám držet budu palce. A tady jsou, podívejte se, už ty větší děti. A těšíme se na vás. Tak a tohle to budou potom druháci a tamhle pak budou třetíáci v září. Ahoj. Takže 4.4. a od 14:00 až do večera zápis v naší škole Vyžlovka. Ahoj, těší se na vás Jarmilka!